Hezký den. To dnešní video bude o tom, jak zpracovávat v sobě emoce a jak se sobě přiblížit ve vztahu, když v nás něco sedí, když nás něco bolí, když za sebou máme takové období odcizení a partnerských křivd a chceme se opět dostat blíž k sobě. Přečtu otázku. Prošla jsem kurzy Láska je tvůj zdroj, Láska je tvůj zdroj ve vztahu, přepis limbického otisku. Na kurzi jsem se přihlásila po 5letém vztahu a 2 roky po poporodu našeho syna. Vyvolávaný porod, po němž jsem byla jako na houpačce. Vždycky jsem byla taková popelka, která všem pomáhá a zapomíná na sebe. V tomto módu jsem potkala mého současného milovaného partnera. Stále jsem mu chtěla se vším pomáhat a zvedat jej. Práce, sociální vztahy, zázemí. S porodem se vše otevřelo a chtělo jít ven. Následovalo koupení si kurzu Láska je tvůj zdroj jako dárek od manžela. Otevřelo se mi hodně bolavých témat, které mohly jít ven. Hlavně pro mě důležitá otázka sebelásky. V zápětí jsem se těšila moc do kurzu dalšího Láska je tvůj zdroj ve vztahu a tady to pro mě bylo hodně těžké. S manželem žijeme v zahraničí a jsme na výchovu sami. Syn je velmi aktivní, úžasné dítě. Já jsem už neměla energie vše řešit jako předtím a veškerá energie padla na výchovu. Manžel dával veškerou energii do práce a syna. Přestal mě vnímat, jako by ani neřešil, jak mi je. A tak začaly bouře. Moje nespokojenost byla větší a větší a šlo to ven. Manžel se uzavíral. Stačila malá chybička a už jsem vypěnila. Manžel neuznával zásady, nechával mě dlouho v něčem, co slíbil a pak vše vyšumělo. Neomluvil se, když na něco zapomněl. A já jsem v druhém kurzu pochopila, že jsem obrovskou aktivitu do našeho vztahu dávala sama. Opečovávala jsem muže a když jsem energeticky spadla na dno, tak mi nikdo neuměl pomoci. Manžel vůbec nečetl v mých emocích a ani nevěděl, co má dělat. A tak jsem musela pomalu začít sama. Sex byl tak jednou za měsíc, možná za 2. Manžela jsem poslala na sraz hustých mužů. A přijel nabitý, naplněný, plný dojmů, energeticky silný. Mužská komunita mu velmi pomohla a obohatila. První den po příjezdu byl sex, který jsem s manželem nikdy nezažila. Snažil se, dokonce ani náš první sex nebyl takový. Když jsem viděla jeho náznaky snahy, tak mě ale začalo být strašně těžko. Pociťovala jsem smutek. Byla jsem naštvaná za to, jak se ke mně předtím choval. A nyní se snaží, i když v rámci jeho vlastností. Děkuji za to, ale nedokážu to přijmout. Jako bych v tom už nechtěla být. Jako by ta bolest z předchozího jednání byla tak velká, že už nedokážu přijmout, že se to nyní pokouší dělat lépe. Mohla byste mi, nám, prosím, poradit, co dělat? No já se trošku usmívám, protože to, co je popsáno, je to teda úžasná dynamika. Určitě tam chci zvědomit, že se dozvídáme o vztahu, který je vlastně statisticky v jednom nejvíc zátěžovém období, a to je těch prvních pár let po příchodu dítěte, kdy typicky přichází pro rodiče vyčerpání, a často i odcizení, protože se tak moc starají o dítě nebo děti a o práci a o domácnost, že se zapomenou starat o sebe. A tím myslím o sebe samotné a současně i o sebe navzájem v tom vztahu. Takže právě v těch několika letech po příchodu dítěte opravdu pro mnoho partnerů dochází k takovému vyhoření, vyčerpání a ve výsledku odcizení, což je obrovská škoda, protože my potřebujeme z toho vztahu čerpat, my potřebujeme tu výživu a tak čím dříve se na ta témata zaměříme, jak o ten vztah pečovat, i když máme pocit, že nemáme času na zbyt, že nemáme ani psychickou energii na zbyt, abychom to udělali, tím lépe, protože my tím můžeme jako obrátit ten děj toho odcizování se a jít zpátky k sobě. No a je tu popsaný příběh, kdy ta žena nejprve začala pracovat teda na té svojí straně a začala uvolňovat v sobě to, co v sobě nějakým způsobem zadržovala zpátky, začala si věci zvědomovat, začala měnit tu dynamiku a pak se přidal i muž.
A vlastně to vypadalo, že bude happy end, že přijel s novou inspirací, že se hodně věcí v něm změnilo, ale že napíše a já to nedokážu přijmout. A je tam, já věřím, že někteří z vás jste to taky zažili, že vlastně ten váš partner se změnil, konečně se změnil k lepšímu, konečně to jako začalo být to, co jste si vždycky přáli a ve vás se pak objevilo takový, no a proč to jako nebylo dřív tohle? Teďka už je trošku pozdě, proč to nebylo dřív? No a tady se trošku směju, protože ona je to i taková ta hra na kočku a na myš, jo, nebo je v tom i ta část, jsou tam dvě věci, jsou tam dvě roviny. Jo? Jednak pochopitelně v tom období strádání, což byly jako roky, které vedly k určitému vyčerpání a uzavření se, se toho nazbíralo strašně moc. A tím, že ta doba byla velmi náročná, tak současně spolu s tím v nás funguje takový ten mechanismus, že my si nějakým způsobem to zařídíme tak, abychom ten stres neprožívali. A ten stres se naplno projeví v těch chvílích, kdy už najednou bychom mohli povolit, kdy už to začíná být lepší, ta situace. A najednou tím, že tak nějak podvědomě už nejsme v tom stavu toho velkého vyčerpání nebo pomyslného ohrožení, tak najednou jdou ven všechny ty věci, které se tam ty roky skládaly. A tak to je jedna věc, že vlastně to partnerství se teďka nachází už v takové hezčí fázi, no ale právě se začalo čistit, co se tam sbíralo. No a žena se mě ptá, co s tím mám dělat, ale já teda začnu tím, co s tím má dělat muž, jo. Takže rada pro muže, když ta partnerka je tam teďka v takovém tom postoji, no, tak to je jako hezký, co děláš, ale není trošku pozdě, jako neměl si být jako trošku dřív, jo. A v podstatě ten muž zažívá, aha, no tak já teďka konečně jako dělám všechno skvěle, prostě líp už to ani nejde, a máme super sex, jsem pozorný, vnímám jí, a ono to furt nestačí, jo. Na straně muže to může být takový až jako zoufalý, no tak co ještě víc mám udělat, jako já už fakt nevím kudy kam. A tak pro muže ta zpráva je, že důležité je vytrvat. A zase, je tam víc rovin. Jedna rovina je na podvědomé úrovni, to není vědomé, ale je to podvědomé. Na podvědomé úrovni ta žena vlastně testuje, jak moc je to stabilní, ta tvoje změna. Jo? Ona si vlastně chce zjistit, aha, no tak dobrý, takže to je fajn, no ale bude to tady, i když půjde do tuhýho a vlastně tě stěžuje ty podmínky, třeba skrz svoje různé emoce a takový jako testování, kdy, já nevím, může být nepříjemná, může být uzavřená a podobně. Ale vlastně ona skrz to všechno chce zažít, že ty tam jsi pořád a pořád jí máš rád, jo? A ona v podstatě potřebuje v čase otestovat, že se na tebe může spolehnout, že to není jenom nějaká chvilková záležitost, ale že tam s tou stabilní silou budeš i nadále. A pro tebe jako muže je důležité vědět, aha, tak OK, takže já potřebuju vytrvat a znovu si zvědomovat, že ty to neděláš pro ní, aby si ji potěšil, jo, samozřejmě, že to děláš i pro ní, ale tam je velmi důležitý chápat, že to děláš na základě toho vlastního rozhodnutí. Protože ty to považuješ za správný, že ty to považuješ za žádoucí. Když jako muž budeš dělat věci jenom proto, aby žena měla radost, tak se velmi rychle budeš cítit v pasti. A ve výsledku i ta žena se bude cítit v pasti, protože někdy ti vlastně nebude moct udělat tu radost tím, že ona má radost. A pokud vycítí z tebe, že vlastně jako čekáš na to, že přijde ta pochvala nebo něco takového, tak se tím bude cítit paralyzovaná. Proto je pro tebe jako muže důležité, že ty věci, které děláš, i to, čím třeba tu ženu obdarováváš, tak to děláš z té motivace, že já to takhle cítím, protože jsi nádherná žena, protože tě miluju, protože ti tohle chci dát, jo, chci ti dát tenhle typ pozornosti, tenhle dotek
a tak dále. Nedělám to proto, aby si mi vyjádřila, jak jsem skvěle já. Nedělám to proto, aby si mě pochválila. Jo? Nedělám to jako tu transakci, že za to něco získám zpátky, protože tohle očekávání nás vede do určitý paralýzy. Plus chci říct trpělivost. Prostě vydrž tam, jo, neber to tak, že jako no tak super, tak já se teďka snažím, všechno dělám skvěle, ona je na mě nepříjemná, co to jako má bejt. Ale představ si to tak, že se v tomhle období jednak čistí to, co se tam sbíralo těch několik let zpátky. A my, jako ten obraz je opravdu jako s čímkoliv dalším, jo, představ si, že máte někde v rohu hromadu smetí, prachu a tak dále. A tak je to tam takový, jako se to tam jako nehejbe, jo. Pak do té místnosti někdo pustí průvan a všechno se to rozvíří. A vy najednou můžete zažívat, že ta místnost je plná prachu. A zatímco předtím to bylo docela OK, protože ten prach byl pěkně v koutě a nikomu to nevadilo. Tak teď se všechno rozvířilo a pokud tam toho bylo hodně, tak můžeš mít pocit, že pro prach najednou ani nevidíš. Ale to víření je vlastně i to čištění. Tak vy jste teď v té fázi toho čištění, kdy se taky rozvířilo i to, co někde tak v koutku bylo opomíjeno. A může to být na přechodnou dobu zahlcující. Ale je důležitý vědět, že se to tím vyčistí. Jo, mít to i jako takovou vizi. A jaký doporučení pro ženu? Jo, pro tebe je zase důležitý taková kombinace toho, že si dovolíš cítit to, co cítíš a v podstatě jako nedusíš v sobě ty pocity, jo, že třeba teďka, jak jsi popsala, se v tobě objevuje určitá hořkost, jako no, tak to je super, že se teďka takhle chová a proč s tím teda nepřišel dřív, jako já už se nedokážu otevřít. Já už, jo, je tam vlastně takový, taková jako tíha z toho, jak, toho uvědomění, jak moc jsem se zavřela a až třeba takový jako vyděšení nad tím, jak moc jsem se zavřela vůči tomu vztahu. A v podstatě na té jedné rovině je důležitý znovu si projít tím kolečkem těch emocí, které tam byly jedna po druhý pozavíraný a dovolit si v sobě prožít tu frustraci nebo ten smutek nebo tu tíhu. Jo? Dovolit si prožívat. Skrz to prožívání a prociťování se věci dávají do pohybu a ven. A tam je velmi důležitý při tom prožívání současně zůstávat v přítomnosti. A k tomu nám pomáhá vnímání těla, protože je prožívání a prožívání. A co tím mám na mysli? A jeden typ prožívání, který děláme bohužel velmi často, je zavěšený na naše myšlenky, na naše vzpomínky, na věci, které jsme prožili dřív a které si potom omíláme znovu a znovu v hlavě. A když nás něco zabolí, tak my skočíme do těch myšlenek a začneme si přehrávat různé příběhy. A to není přítomnost, o který mluvím. Jo? To je to, že my vstoupíme do nějakého minulého děje a znovu si v sobě přehráváme něco, co už tady teď neexistuje. A to nás vede do disociace. Jako my se tím vzdalujeme sobě a vzdalujeme se jeden druhýmu. Proto je velmi důležitá ta praxe přítomného prožívání, kdy já vědomně nerozvíjím myšlenky, nerozvíjím příběhy, nepřehrávám si příběhy z minulosti, neříkám si v hlavě takový to, co by, kdyby, blabla, jo. Ale jsem tady a teď. A k tomu tady a teď mi pomáhá vnímání svýho těla. Takže, když třeba pisatelka píše, že začalo mi být strašně těžko, jo, tak já bych začala zkoumat tu tíhu, ok, těžko, kde v těle je ta tíha, jak se to projevuje, co to dělá s mým dechem, co to dělá s mým svalovým napětím nebo uvolněním, co to dělá s mým držením těla. A vlastně začnu vnímat to tělesně emoční prožívání a já ho zkoumám. Já se ho nesnažím nemít, já ho začnu zkoumat.
A tím, že ho začnu zkoumat, tím se tomu otevírám, což je žádoucí. My potřebujeme, aby emoce byly prožitý. A současně se toho nedržím. A to, že se toho nedržím, k tomu mi pomáhá to, že nerozvíjím ty myšlenky. Jo? Protože my někdy něco jako procítíme a chytneme se toho, začneme nad tím přemýšlet. A tím si to držíme. Ve chvíli, kdy zůstávám jenom u toho těla a nadechuju se, prodýchávám to tělo, hluboký nádechy, hluboký výdechy, zkoumám, kde je tíha, smutek, napětí, horkost, chlad. A stále do toho dýchám, ten dech vlastně je taková zásobárna, takový pohon pro pohyb energie, tak ono se to může postupně měnit. Takže s tím pozorováním a dýcháním já díky tomu zůstávám v přítomnosti, neukotvuju se v různých příbězích a myšlenkách, nestrácím se v tom přemýšlení a v minulosti. A to je nejrychlejší způsob, jak transformovat svoje emoce. A je důležitý se k tomu vracet vědomně. Prostě vědět, že jo, tímhle já si pomůžu, abych ten proces prošla rychleji a lépe. Tak to je praxe na straně ženy. Vlastně vnímat a uvolňovat se do toho, co se děje. Taky bych ti doporučila, píšeš, že jsi byla v kurzu Láska je tvůj zdroj. Projdi si ho znovu. Vrať se znovu k těm kapitolám. Jo? Protože to uzavírání se tvým muži je provázaný s tím, že uzavíráš nějaký pocity v sobě. A ten kurz Láska je tvůj zdroj je o takovém uvolnění a otevření se do toho, co se v tobě odehrává. Tak si to dovol. Dovol si to prožívat s takovou jemností, s laskavostí. Znovu si projdi tu kapitolu o těle a jaký to je, když se uvolňuješ do těla. Znovu si projdi tu část o emocích. Projdi si meditaci na emoce, projdi si akční kroky na emoce. Opravdu teď je to o emocích a o těle. Protože tvůj muž začal dělat věci, které tebe emočně a tělesně otevírají a ta určitá bojkotující část v tobě, ta zraněná část v tobě, to ale zastavuje. A to, co pomůže tobě jako ženě, je ta praxe uvolňování se, láskyplného uvolňování se, láskyplného přijímání toho, co se odehrává v tobě na úrovni těla a na úrovni pocitu. A to je tvoje praxe. Jo? Tak na tohle se teďka zaměř a ono tě to povede krůček za krůčkem dál. Důležitý je, aby si dovolila zůstávat v té otevřenosti. A ještě tady právě přihodím jednu myšlenku, že v mnoha vztazích může vznikat taková dynamika, kdy jeden je otevřený a druhý je zavřený. A takhle si to přehazujou jako pingpongový mlíček, jo? Takový, tak teď já jsem otevřený, jsem tady pro tebe, chci se s tebou milovat, pojď, je to super prostě, a žena je zavřená a dělá ne, nevěřím ti, neotevřu se, nechci tě. Pak on ji nějakým způsobem přesvědčí, žena se teda otevře, tak jo, tak jdeme do toho, otevřu se, intimita, láska, tohle. A něco v tom muži se najednou může zaleknout a on udělá, vlastně ne. A začne nějakým způsobem on bojkotovat ten vztah a tu blízkost, jo, a třeba začne tu ženu odmítat nebo srážet nějakým způsobem nebo být nepřítomný. Tak pokud je to něco, co znáte ze svého života, tak si dovolte tu dynamiku pozorovat. Prostě pozorovat, co se to s váma děje, jak se to děje. A to pozorování je takový první krok ke změně. A často k téhle dynamice dochází z různých důvodů, ale jedna z těch teorií je, že třeba jako děti jsme nebyli plně vyživení tou láskou a současně jsme po té lásce nesmírně toužili. A protože jsme tak moc toužili, tak nás to hrozně moc bolelo, tak jsme se vlastně jako uzavřeli do určitého typu samoty, kde nám to sice nevyhovuje, ale jsme tam velmi doma. A to otevírání se si spojujeme s bolestí. A takže jsme otevření, když druhá strana otevřená není. A naopak, když se ten druhý
otevře, tak my honem zase hodíme zpátečku. Jo? A v podstatě tím sami sobě bráníme v intimitě. Bráníme v lásce. Protože na té podvědomé úrovni se lásky obáváme. Obáváme se, že budeme zranitelní a tak dále. Ale ve výsledku to je to, po čem toužíme a je potřeba milovat a otevřít se navzdory tomu strachu. Jo? Nečekat, až on tam nebude, ale navzdory tomu se nebát a otevřít do toho dávání lásky. Tak, jak jsem to říkala na začátku s tím mužem, dělej to, protože cítíš, že tak to má být. Dělej to, protože cítíš, že to je úžasná žena, že ji miluješ a že ji chceš obdarovat tím, co říkáš, tím, co děláš, tím, jak se jí dotýkáš a tak dále. Nedělej to proto, aby ona tě pochválila a dala ti body za to, že to děláš dobře. Dělej to proto, že jsi se tak rozhodl. Jo? A zrovna tak do toho vztahu, do té intimity, my se můžeme znovu a znovu otevírat, protože milujeme. Ať to stojí, co to stojí. Jo? A vlastně dá se říct, že jako rosteme v té naší schopnosti milovat. A to je ve výsledku to, o co jde. Jde i o to, že my si dovolíme milovat, i když za to třeba nic nedostaneme zpátky. Že se nám to jako nevrátí tak, jak bychom si přáli. Ale díky tomu rosteme. Rosteme jako lidi. Jo? Roste ta naše schopnost dávat lásku. A teď nemyslím lásku ve smyslu toho sebeobětování, nebo jakže napsala, byla jsem jak popelka, všechno jenom pro ostatní. To není tenhle typ dávání, kdy je to jako mě na úkor. Ale naopak je to z takového místa vnitřní zralosti a síly. Tak já vám moc držím palce v tom zbližování, nejenom páru, od kterého přišla otázka, ale i všem dalším, kdo se nějakým způsobem rozpoznáváte v tom kolečku toho střídavého otevírání se a uzavírání se a hluboké touhy po lásce a propojení, ale současně i obavy z toho, anebo právě i zpracovávání nějaké nálože bolesti a zranění z minulosti. Ať to projdete co nejrychleji a ať si dovolíte i v tom stavu té určité nedokonalosti prostě naplno být, naplno žít a naplno milovat. Mějte se moc krásně, kdo mě ještě moc neznáte, tak spoustu další inspirace najdete i na mém webu denisapalečková.cz, kde najdete i zajímavé zdroje ke stažení, například zbližovací karty, které můžete hrát s přáteli nebo s partnerem nebo i se svými dětmi. A je to moc hezká hra, která vás vede k poznání sebe i poznání se navzájem. A je to taková inspirace, jak vnést právě víc blízkosti a hravosti do našich vztahů. Někdy se nám totiž ty vztahy zredukují na to, že řešíme jenom ty praktické záležitosti, obzvlášť v partnerských vztazích, a to je velká škoda. Takže zbližovací karty vznikly proto, aby vám pomohly sdílet opět víc ze své duše, ze svého nitra, a aby vám pomáhali rozvíjet ten vztah, anebo vztahy i další. A na mém YouTube kanálu najdete mnoho další inspirace, mnoho videí, odpovědí na otázky, můžete se i přihlásit k odběru, abyste dostali upozornění pokaždé, když něco nového přibude. A budu i ráda, když tohle video budete sdílet, pokud si myslíte, že by mohlo být užitečné ostatním. Mějte se moc krásně a těším se zase na viděnou.